Máme za sebou famózní večer v Ostravě. První kolo nového ročníku Tipsport Game Changer a taky sjednocovací bitvu o pás střední váhy. Jak to dopadlo a co všechno se událo, to si řekneme v následujících minutách. Jsou tu Octagon News. Celý kolotoč se rozjel už v pátek, kde to vřelo na ranním vážení. Tenze byla vidět mezi Machájevem a Amerikánem, strkalo se to mezi Neilem a Roušalem, nejvíc zlé krve ale přinesl souboj Sahila Siráže s Akonem Wonlisem. Tam došlo k prvnímu konfliktu už na letišti. Pojďme se detailně podívat taky na další incident. Ten přišel na ranní váze. Můžeme si všimnout, že se Wonlis svému soupeři snaží dostat do hlavy. A všechno vyeskalovalo na tiskovce. Wonlis stupňoval svůj trash talk. Siráž mu vyčítal, že se nechová jako profesionální zápasník a chybí mu respekt. Načež Wonlis odpověděl, že Siráže vypne v prvním kole, pak přeskočí klec a dojde si pro hlavu jeho trenéra. You talking about learn respect and you're talking over me? You don't know what character you want to play? One minute you want to play Mr. Nice Guy, next minute you want to play we are the warriors. You're gonna see tomorrow. A to neměl dělat. Horkokrevné Sirážovi trenéry to pořádně vytočilo, až si na sebevědomého Jedáje počkali před sálem a došlo k tomuhle incidentu. Otřesený Wonlis odjel do nemocnice, zápas byl zrušen a Octagon okamžitě odsoudil agresi trenérů. Oba byli doživotně vyloučeni z akcí Octagonu. Sahil Siráž samozřejmě ten neurobil nic zlé, bohužel doplatil na správání svojho týmu, proto byli potrestaní jeho trenéři. Chování trenérů odsoudili ve studiu i Attila Vek s Matějem Peňázem, kteří trenéra Rézu Medadiho také dobře znají. Ty trenéři musí zůstat profesionálové a nemají takýto lidi, co tu robiť. Oba borci svůj osmifinálový zápas Tipsport Game Changer od zápasí. Dojde k němu za měsíc v Birminghamu a už teď je jasné, že si oba v kleci rozhodně nic nedarují. I want to apologize to every single one of the fans that expects the Jedi to perform this weekend. Hlavní zápas sobotního večera obstarala sjednocovací bitva o pás střední váhy a domácí fanoušci celá dvě kola doslova trnuli. Piotr Vavřiňák totiž tlačil Patrika Kincla. Několikrát ho dobře natrefoval. Vavřiňák dostává hned ten zápas docela tam, kde by ho chtěl mít. Několikrát ho natrefoval i docela špatně. Odmítnutý pokus o takedown a tvrdé koleno mezi nohy. A dostal šampiona pořádně do úzkých. Ve třetím kole se ale souboj dostal na zem a to už je Kinclův svět. Takhle se někdo zamýšlím se, říkám, ty kluci, já jsem na to se někdo ukončil, vypamatujete si to. Nejprve zkoušel Patrik několik pokusů o kimuru, až nakonec nasadil triangle a nechal Poláka zápas odplácat. Máme setup na arm triangle a to by mal utáhnout. A je to tak, je to tak. Patrik Kincl stál z mrtvých a z absolutně diskomfortné situace dokázal vyťažit maximum. Šampiona dělá i právě to, jak se dokáže dostat z úzkých. Šampion se pozná, když se nedaří a ty jsi velký šampion. A obrátit nepříznivý vývoj ve svůj prospěch. A to Patrik v sobotu jednoznačně dokázal. A to je bez tradičních trenérů v jeho rohu, kteří z různých důvodů nemohli dorazit. Infarktovější zápas jsi ještě neměl v Octagonu, nebo jak to cítíš ty? Určitě ne. A rozhodně moje osobně největší výhra tady v Octagonu. Díky za tenhle zápas, Ondro. My děkujeme tobě, Patriku, my děkujeme tobě. Gratulace letí do Hradce. No a když jsme u Hradce, můžeme si projít dominanty v nočním světle a to přímo s průvodcem, šampionem Patrikem. Inspektor se totiž po tiskovce vydal z Ostravy hned v noci domů. Jenže paní Kinclová nechala klíče v zámku a tak si Patrik na místo zaslouženého odpočinku ještě 2 hodiny užíval procházku po tajích a krásách tohoto východočeského města. Hádám, že takhle zisk titulu ještě neslavil skutečně nikdo.
Pojďme k osmifinále Tipsport Game Changeru. Čekala nás přehlídka toho nejlepšího MMA v lehké váze. Nejprve si zkušený Bogdanovič poradil s nejmladším účastníkem pyramidy, Hafeny Nafukou. Pro něj to byla první kariérní porážka, kterou v kleci dokonce obrečel. Vyrovnanou bitvu předvedli v dalším duelu Akojdan Duk a Marcel Grabinski. Vítěz ale mohl být jen jeden a tak se po třech kolech na body nakonec radovala španělská jednička. Oba borci ale zaslouží poklonu a došlo i na takovou, řekněme, fotbalovou výměnu dresů. V osmifinále byly i dvě česká želízka v ohni. Ne tahle, ale tahle. Jako první šel na řadu Matouš Kohout, který zvládl návrat do lehké váhy z hlediska schazování doslova na pána. Zápas mu ale nevyšel podle představ. Legersky ho ve vzájemné odvetě tvrdě trefil už v prvním kole a před koncem úvodní pětiminutovky si došel pro tuhle výhru na submisi. No a jak to s Matoušem bude dál, to nám vzkázal v tomhle videu. Včerejšího zápasu jsem strašně zklamaný, ale je to Liga mistrů a tady se chyby neodpouštějí. A já stále věřím v to, že moje skóre neodpovídá té úrovni, ve které já jsem a že dokážu porážet takovýhle soupeře. Ale prostě je to o té váze a já už do lehké váhy se vracet nebudu, takže další zápas bude ve veltru. Teďko naberu síly, odpočinu si a vrátím se silnější a ještě zamíchám těma kartama v tom veltru. Druhý český zástupce v turnaji byl pak Vlado Lengál. Tomu los přisoudil nejlépe postaveného bojovníka letošního Tipsport Game Changeru a od úvodních momentů se začaly ukazovat zkušenosti Daniela Torrese. Výborně okopával Vladovu přední nohu, až na ní znojemský bojovník nemohl ani pořádně došlápnout. I přes několik knockdownů se ale Lengál nevzdával a pořád hrozil. Třeba tímhle loktem z otočky nebo po tomhle takedownu. S bývalým šampionem KSV držel v kleci nakonec celá tři kola a i když se nakonec z postupu neradoval, zaslouží si náš obrovský respekt za naprosto gigantické srdce bojovníka. Děkujeme moc, uvidíme, jestli ti diváci pošlou vlaky loserovi třeba dál. V každém případě děkuju moc za to, že si předvedl další skvělý výkon. Vlado Lengál. Vlada nebo kohokoliv dalšího z těch, kteří nepostoupili, se můžete pokusit zpět do pyramidy vrátit vy. Fanoušci. Už teď můžete totiž hlasovat o luckyho losera, který bude nasazen do rezervních zápasů a v případě, že se někdo ze čtvrtfinalistů zraní nebo nenaváží, vrátí se tenhle bojovník zpátky do turnaje. Mark Van Amerikány, veterán UFC, na tiskové konferenci sliboval, že uvidíme jeho úplně novou verzi a že neexistuje šance, že by ho mladý dravec Machájev mohl ohrozit. No, jenže v zápase to bylo přesně naopak. Jak byl Mr. Finland vykliděný na tiskovce, podobně ospalým dojmem působil i v zápase, do kterého jakoby se vůbec nedostal. A tak Mago trestal. A i když to mezi borcema před zápasem mohlo být poněkud napjaté, po zápase musí přijít respekt a tady náležitě přišel, když se Machájev vydal zkontrolovat Amerikányho stav za doktorem. Tleskáme. A ke svému vítězství došel i šampion lehké váhy, Ronnie Paradizer. Ale přesně jak jsme říkali s klukama ve studiu, tak vysoký kurz na Attilu Korkmaze neodpovídal a Ronnie se na výhru pořádně nadřel, až jako by sám nevěřil, že bodový výsledek může jít na jeho stranu. Ještě ten večer, respektive krátce po půlnoci, se v ostravském hotelu losovali dvojice pro čtvrtfinále. A jak to dopadlo? Ronnie si překvapivě vybral ostrý zápas s Danielem Torresem. Ronnie Paradizer si vybírá Daniela Torrese. A to v opačné části pavouka, než ve které se bude odehrávat poslední, osmý duel osmifinále mezi Kejtou a Sardárem. A tak Ronnie s Kejtou, kteří se přestřelují už několik týdnů v podstatě pořád o tom samém, kdo se koho bojí, kdo koho odmítl a kdo s kým vlastně nechce zápasit, se teoreticky můžou potkat až v samotném finále letošního Tipsport Game Changeru. Mimochodem, takové finále by se vám líbilo? Napište nám. Další dvojici pro čtvrtfinále utvoří Akojdan Duk s Mago Machájevem. Okay, that was short. Legersky si pak na svého soupeře ještě musí počkat, protože se postavil jako vyzývatel vítěze duelu Wonli Siráš, no a zbývá nám Predrag Bogdanovič. Tím pádem je to jasné. Predrag? Ten se toho nebál a vybral si vítěze dvojice Sardari Keita. You happy?
Takže jsi šťastný, jak to tedy dopadlo, to losování? Ano, jsem rád. Otázka zní, jak moc se tady dalo taktizovat, protože, jak říkal ještě před začátkem turnaje Matouš Kohout, je to tady jedno větší zvíře vedle druhýho a lehkých soupeřů tady prostě není. Jisté ovšem je, že první dvě čtvrtfinále uvidíme v červnu v Edenu a druhé dvě v červenci v Bratislavě. Tolik tedy našlapaný turnaj Octagon 54 v Ostravě, který napsal mnoho zajímavých příběhů a určil směr, kterým se bude ubírat letošní sezona Tipsport Game Changer. Už za necelé 3 týdny pojedeme poprvé do Stuttgartu, který se fantasticky vyprodal, prakticky hlavně díky domácímu koni, Christianu Jungwirthovi, který se utká s Robo Pukačem. Už brzo uvidíte speciální díl cesty na Octagon, kde se Robo rozpovídal o těžkém dětství, prvním zápase s Keltem a motivací do odvety. K tomu ještě Kimball, Popek, Ryšavý, Sabová, Polívka, Bahník a mnozí další. Za 3 týdny jsme zpátky. No a vy se mezi tím můžete podívat na první díl nového seriálu Cesta na Eden, kde mapujeme měsíce příprav Attily Vega a Carlose Vémoly na jejich odvetu století. Mimochodem, Carlos po letech změnil strategii a místo polského Ankosu právě teď zamířil na druhou stranu světa, do Vegas a UFC Performance Institute, kde bude pilovat přípravu na Attilu. Tak uvidíme, jak to dopadne. A nezapomeňte ani na novinky na našem e-shopu, kde si už teď můžete předobjednat speciální edici zápasnických dresů, kdy každý z oblíbených bojovníků má svůj vlastní specifický design. Nyní máte možnost objednat si ho i s podpisem svého oblíbence. Tak šup šup, šup na e-shop, ať vám to neuteče. OK, tolik novinky z Octagonu, uvidíme se zase příště, zatím se mějte, tak čau. Zažijte Octagon 23. března ve Stuttgartu.